Byli jsme v takovém klubu, kde se den předtím údajně střílelo, tak jsme byli trošku opilí a šli jsme potom už na ubytko a že si půjdeme koupit teda ještě něco na jídlo, že? Klasický hlad večer. Ano. Tak jsme zašli do první trafiky, tam jsme si nakoupili věci a pak jeden kámoš, že ještě tam nenašel to, co potřeboval, takže půjdeme ještě do druhé trafiky. Tak jsme tam vešli. No a pak se to semlelo vlastně tak, že ten jeden náš kamarád měl už koupenou věc z té první trafiky, kterou vytáhl z kapsy, začal tam nějak jíst a nějak vzniklo nedorozumění, že ten frajer si myslel, že mu tam vlastně krade, tak mu potom šáhl, že ten byl pak jako trošku agresivní. Že se kámoš jako vohnal, jako kdo mu šahá do kapsy pro croissant. A pak ten frajer nás vytáhl pistoli. No, že my jsme byli tak strašně v pohodě, že my jsme se tak jako usmáli a řekli jsme tak zdar a šli jsme prostě pryč a jako nic se nestalo. Jsme druhý den nad tím přemýšleli, říkám, to nás mohlo zabít. Ale jako my jsme to nebrali vážně, protože jsme věděli, že jsme nic neudělali. Ale on to nevěděl, že jo, ten frajer s pistolí.